Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na 52. DC komiksový komplet, a to Wonder Woman, Bohové a smrtelníci. Je to komiks z poloviny 80. let, kdy v DCčku proběhla krize, že zmáčkli tlačítko restart a rozhodli se, že začnou vyprávět příběhy všech těch svých hrdinů od začátku. Díky tomu jim mohli trošku překopat originy, aby odpovídali trošku té modernější době, že už nedávalo smysl, aby Wonder Woman vznikla za druhé světové války, protože ta byla dávno, dávno. A prostě celkově si tam mohli přidat nějaký nový témata a nový myšlenky. Viděli jsme, co udělal John Byrne se Supermanem, v tomhletom kompletu vyšel Muž z oceli. Pokud jste si koupili u krve Batmana rok 1, tak víte, co udělal Frank Miller s Batmanem. No a tady máme konečně i Wanderku, třetí část toho velkého DCčkovského triumvirátu, ke které nastoupili Potter a hlavně kreslíš George Perez, který to tady kreslil a do toho scénáře tak nějak kecal a postupně převzal otěže celé té série. Těm scénaristům musím dát jako velký palec nahoru za to, kolik informací zvládli do téhleté knížky dát. Ona má 7 sešitů, kdyby to vycházelo dneska, tak si myslím, že to klidně roztáhnou tak na 2 nebo 3 buky, protože tam je toho tolik. Jo? Tady se dozvíte, jak vlastně vznikly Amazonky, je to celý propletený s řeckou mytologií, takže jaký byly motivace vlastně antických bohyň, který do toho tak trošku fušovali. Jsou tady jakoby feministický témata, že feminismus v té době byl, že jo, na vzestupu. Máme tam to, jak vznikla Diana, jak se poprvé setkala se Stevem Trevorem, máme tam její vlastně trénink na ostrově Amazonek, máme tam její vstup do světa patriarchátu, máme tam vlastně etablování vedlejších postav, který v té sérii budou hrát jako větší roli. Máme tam prostě stvoření celé téhleté mytologie a navíc epický konflikt s Arem, který se chystá ovládnout celý svět. Jo, Ares jako jediný z antických bohů si je na výsluní, protože lidstvo pořád válčí a vymýšlí nový a hrozivější zbraně, a protože to vznikalo v době studené války, že jo, tak Ares se tady právě chystá ovládnout jaderný základny, zničit celý svět a rochnice v té destrukci, kterou lidstvo může spáchat. Takže fakt jako strašně moc témat a držím to pohromady. To je to nejdůležitější, když tady prostě je x dějových linek, představují se nám tu postavy, bojuje se tu s hromadou záporáků, je tady vlastně celá ta, tvoří se tu celá ta mytologie, všechno jim to funguje. Za to fakt jako velký palec nahoru. A ten komiks se dobře čte, byť trošku pomalu. Je to daň za to, kolik toho tady je, tak vlastně Perez má skoro v každém panelu bublinu. Jo, moc neexistuje, že by někdy jako třeba zrychlil tempo, když tam přijde akční scéna, tak by tam byly prostě jenom prázdný panely, kde by se bojovalo, kde byste se ponořili do té akce. Tady bohužel, i když přijde na finální bitvu a Wanderka se tam s Trevorem a dalšíma spojencama dostanou do raketové základny, kdy běží to, jako, nebo už skoro běží to odpočítávání, oni ho musí rychle zastavit, tak stejně se to vleče strašně pomalu, furt tam jsou texty a myslím si, že by tomu komiksu vůbec neuškodilo, kdyby to nějaký editor trošku zesekal a pročistil. Jo? Protože od začátku do konce je to díky tomu hrozně pomalý. Jo? Je to nabitý informací, čte se to dobře, ale někdy je to trošku na škodu. Druhý problém, který tady s tím komiksem trochu mám, jsou záporáci, kteří jsou jakoby celkově skvělý. Má to, nebo takhle, ten komiks má jakoby filmový střih. Když se nám na začátku představí ta hrdinka, má tam nějaký ten origin, vyráží do toho lidského světa, kde se musí prvně prosekat takovýma trošku jakoby nímandama. To jsou tady Árovy děti, takže taky jako bozy, Phobos, bůh strachu a Deimos, který jsou hrozivý, mají skvělé schopnosti, mají skvělý design, dělají tam jako solidní bordel a pak jako velké finále s tím Árem. Takže to je skvělé jako udělaný příběh, skvěle vystavěný, ale když se tam právě Wanderka dostává do konfliktu tady s těma bohama, tak oni, když vstupují na scénu, tak jsou představení jako hrozní beresové. Mají skvělé schopnosti, terorizují tam to město, terorizují tam Wanderku, několik stránek tam do ní buší a už to vypadá, že to vždycky s ní jako půjde do háje. A v poslední chvíli ona něco udělá a ten bůh jde k zemi. A jde k zemi na jednu ránu. A to mě trošku kazilo zážitek z toho čtení. Jo. U toho prvního to ještě tak pochopíte, tam je to jakž takž vysvětlený, ale jak sejme toho druhého záporáka s hadíma vlasama, tak to působí vyloženě trapně. Způsob, jakým porazí Ára, asi to dává smysl, byť moc nechápu, proč zrovna tohle to musela udělat Wonder Woman, proč ho neudělal nikdo jiný z olympských bohů. Jejich role je v tom komiksu taky taková jako docela pasivní. Oni vytvoří ty Amazonky, potom jako vytvoří Dianu, pověří nějakým tím úkolem, který by měl zachránit svět, ale potom zbytek toho komiksu, ty bohyně jenom tak jako stojí v podsvětí a hořekují: a Diana selhala, to jsme si špatně vybrali naši šampionku. Co kdybyste jí kurně šli pomoct? Jo, byste jí dali laso,
vy jste jí dali nějaký ty schopnosti do vínku a šluz. Bohové a smrtelníci jsou výborný komiks na seznámení s Wonder Woman, dozvíte se tady fakt všechno o tom jejím mýtu. Nechápu, proč tohleto vychází jako 52. svazek toho kompletu, tohle mělo být na začátku, protože pak by třeba ty předchozí knížky vám dávaly větší smysl, pokud tu postavu zrovna neznáte. A ještě jsem nemluvil o kresbě Pérezze, která je výborná. A on je celkově jako slavný kreslíš tím, že si dává záležet na každýčkém panelu, že všechno prokresluje do detailu, má takovou jako čistou linku a budete se nad tím rozplývat. Jo? I když tam má kolikrát takový malinký panely, tak stejně jako tam si na tom dává záležet, Wonder Woman tam prokresluje každý panel vlasů a je to bomba. Jo? Trošku tomu z dnešní doby škodí to tempo, který je fakt jako strašně roztáhlý, říkám, neuškodilo by, kdyby to vypustilo sem tam nějaký ty monology a bubliny a zrychlilo to akční scény, ale jinak rozhodně doporučuju. Z komiksu z Wonder Woman v tomhletom kompletu je to ten nejlepší. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se koukali a komiksu zdar!